OK, takže čus lidi, já zdravím u dnešního videa a dneska je to video z GTAčka poprvé na mém kanále. Budeme hrát sumo společně s Danem a se Šifujem. Čuzoši. Nazdar. Dobrý den. Pojďte, či. Šifu, jdem na něj. No tak ani jo. Tak pojď, vole. Tak ne, čau. Vzal jsi mi barvu, zmrde. No ty co chci říct. Takhle veřejně. Jenom ti to chci říct takhle veřejně. Ty pičo! Tak jo. To už si děláš prdel. Nevím, co se stalo, prd. Kurva. Proč zase jdeš do Ale mě? Šifu jel ven. Nazdar! Nice! Dělej, pojď zpátky, pojď. Dělej. Ne, ty zmrdopse! Oh! A ne mě! Jo! Neboj. Já jsem živej. Je tě tak lehce pošťuchu, ty to znáš. Jo, pusinky, tak jo, to se mi líbí. Jasně. Když jsem ten růžovej. Darumaka! Kurva. Co si myslíš? Zapomněl jsem, že tam to nebrzí, já ti to říkám. No já jsem dal smyka, dal jsem zpátečku, vole. Jak ty mi chce, že pojedu doprava? Poslal jsem ho na druhou stranu, ty vole, normálně se mě ty pičo. Moje prdel, kudo. Ty pičo, zmrde. Zmrdopse. Ty zmrdopse. Ale kutí víc nedržu. Jsem kudí. Jejda! No pičo, tak teď se dělal tlak. Tak nic. Jejda! Dobrý, jedu, v klidu. Klidu. No stress, no scare, pohoda. Už otevíral jsem mi dveře. Nice. Ty sračko! Ale kdyby na playplay skončil dole, já. To je Nazdar! Let's go! A jaká pleťavka, vole? Dane, snaž se, ty vole. Ne, já jedu! Dobrý, v klidu. Pojď sem. Dane, dělej něco. Nech sem, moje já bych tě bydlí, slipy! sekundo. Nech moje slipy! Jo! Co? Ty pičo! Nazdar! Nice! Let's go! Vytočil jsem i tu zatáčku, i Dana! Pozor, Šifu. Šifu špíňáková cesta! Mrt! Špíňáková Kam já jsem cesta mrdá, ty vyšla! vole. Myslím si, že motor by to nespravil. Chtěl by to spíš vyměnit ruce, Ty ale... vole, pojď sem! Zmrde fialovej! Hovno. You shall not pass! Burgír! Burgír. Jejda. Burgír! Jeď! Nebačka prdel. Blbečku. Kurva, mě to sjelo z tebe! Oh, dobrý. Prosím! Udržel jsem řidiče na pološe. Dane, teď jsi měl šanci. Dane, jeďte s ním! Upadla mi kapota z tebe! To si děláš, prdel! Ne. Já jsem úplně měl mega giga plán! Černouška malýho ze schodu. Dane, pojď. Kdo uhne je píča! Já jsem to projel. Ondra, Já jsem to projel. No seš píči a nikoho ses nedotknul, no. Tu, zkusí. Nazdar! Nevím, co jsme to tady teď předváděli, ale bylo to zajímavý. Driftéři. Easy for ends. Ends. Ne, na mě ne. Mňom!
Kámo, já to mrdám, ty vole. Kámo, to není možný, kámo, to je to prostě. dojelo až přes okraj. To není možný. Pičo, Dane, co tady točíš piruety, kokot? Ale... Kámo, to není možný, to není spravedlivý tohle. Šifu, nebreč. Ty sračko! Triček. Jsi myslel, ty raďová kůdičko. No. Do prdele. Do hajzlu. Hej, píčovina. Já už chci vyhrát. Kuno, kuno, kuno. Jedu na koni, chcípněte už, kurva. Do prdele. To si děláš, kokot! Kámo, co mám za auto? Co mám za auto? Čominu do hajsu. Já mám bolera. Dane! Kámo, já mám Tak to, co jsem hoši, měl. tak hoši, já si myslím, že můžu vypadnout, jakoby, no. To ti dávám. Kámo, já vypadnu Ty jsi sám, ty vole. oranžovej, viď? Já mám nejhorší auto. Dále za Daj boler. subečko. Čum na mě, vole! Čum na mě, vole! Čum na mě! Ožil se boler. Prdele, vole! O Ožil se, kurva. ožil se boler. Já zabiju tě, pojď sem! No ne! Uhni, kurva. Nech mě, prosím, já nechci být šikanovaný. Kámo, to se ani nerozjede. Už mi padá Já zadní vole, náraz. taky nerozjedu. Vy jste rychlejší než já. Vypadá Hoši, takhle vypadá Hustler. Takhle vypadá Hustler, bych chtěl říct. Přesláčím, to nejde, ty No ne! Mě to strašně driftuje. Čím se tam točí. Uhni, Nech kurva. mě! Na ně! Na ně. Ty píčo, ty škretén, vole, oranžový, Ne, vole. ne, Dane. Kokot, málem jsem vyhodil šifua. Máme. Jedu! Dan málo spadl. Uhni! Tomo, teraz se pohadzuješ jim co Pojď! Rozjeď se! Kámo, Útok! Dan ztratil kapacitu. Útok! Mrtko, umři, chcípni, ne! Třeba tak dělá slit, ne, ty Vole, kokos, to je co ty je mám. Ah! Do prdele, mě to ale smyklo do vojdu. Ne, Dane, ne. Umři! Ne! Já to nestihl. To se nedá s mojím autom. Hustler je ve nedělej. finále! Tak co? Jak to vyřešíme? Hustler je ve finále. Hopsa! Finta! Já Finta! bežel nafejkoval mě, ty vole, že driftnu lehce. Finta! Nech mě, prosím. Jak prosím. Huto! Foukej! Foukej! Větrnej pohon! Větrnej pohon! Vyhraje, jakmile bude malá zóna, tak vyhraješ ty jako. O prdele. Jsme piči oba! My jsme piči oba! Yeah! Remíza! Já vyhrál! Já jsem Kámo, vyhrál! co tohle, to Já nedává jsem žádnou vyhrál! logiku! Pičo, co jsem s tebou udělal? Já si tady počkám, hej, nech mě, víš, jaký mám pěkný. Díval jsi. Třeba toho Ondru. Kom letíš? To šifu. Ale no. Kámo, já si nezahraju, chápeš? Jedu! Ježiš! Nejedu! Dobrý. Mladík měl v konečníku zaražený dělostřelecký granát. Dane, prosím. Paní! Nazdar! Nazdar! Hustler! Dejte like a odběr se sledečkem Já trefí! nechápu.
Měl bys plávat, plávat. Pičo! Ale jenom teoreticky. Hustler! Nazdar. Já jsem piči. Já jsem nejlepší! Já jsem nejlepší! Čau! Jedu! Dejte se! Uživejte prázdniny! Já říkám, že ty máš nejlepší auto, doslova. Uživejte prázdniny! Ježiš! Díra! A mohle, čím to není? No, ten Ondra. Hustler! Zmrde! Kámo, jak to naskočilo. Nech mě. Čeko, vždycky naskočím. Kámo, já miluji, jak Ondra byl taký prdík. Já nemůžu už jet. Necháš ho. Do prdele, nejdem do života. Ty koko! Děkuju! Zabij! Ty pičo! Cože? A ty mi říkej, že máš na piču auto, ty koko, tohle by můj prdík nikdy nevěl. No, já si myslím, že jste piči, jako hrozně piči! Do prdele. Kámo, ale ty si Ondro ustal. Nech mě, Šifu. nech mě, rychle pryč, pičo jsem v kruhu venku. Rychle pryč, nazdar! Můj prdík brzdí. Kámo, jak to neužil, tyjo, nazdar, pavěj. Já Můj nemůžu prdík můj Ondru, prdík, kámo. ty vole, nezatáčí. Čo ti dá? Jak se pavěj otočil. Mami, já tě vohnu! Kurva, nevohnu, ne? Zas mi to začalo Kámo, driftovat. zatím bys to nebyl pavěj, jenom. Jedu! Kámo, Danova celá zadní náprava je mně přijde, že je z peříčka, ty mám Táhne jako ty vole. Já jedu blbě! Počkej na mě! Šifu. Počkej, prdík za chvíli přijede. Si nezahraju, kámo, nezahraju, ty vole. Den do mě šťouchnu, ty vole, já jsem si šel klouzat. Jo! Prdíku! Dobře! Ne, jeď! Fu. Ja iba vidím, ako ty sa ma snažíš odstrčiť von a potom ťa kamion slyšná. Pak letíš prostě. Jo! Na co se růžu? Prdíku! Kde máš trávu? Je. Ty dobytku! Jsem rozjetej! Klač ty vole! Ja milujem ten Ondrov prdík, kámo. Čus! Dané, kam jsi jel? Já jsem myslel, že půjdete do tý. Fucking hell! Round winner! Ja som vyhral. Já jsem vycouval z toho kruhu. Turboplyn, kámo, zapol. Ah! Čo ti dáva to jak driftu? Ty pičo, jo, tady je vlastně ta! Ne! Nech mě! No, keby ste obidvaja mŕtvi, mám pocit. Ne, Dane, ty jsi... Já ne. Já Dan tam to docou... prežil. Já tam docouval. Můj prdík. Mne to strašne driftuje, kúkaj. Kámo, nemůžu. Vám jedeš blbě? Ja viem. Dane, čo zastavuješ? Míňo. Opa. Ne. Ne. Kurva!
Tak pojď, páme, já tě teď rozdrtím. No pojď, kamo. Tak jo. Žichu jak dostal. Moje goly, vole. Pouští. Co to mělo kurva být? A pičo, smurfí tě, prdík! Ej, tohle není fér. Na pičo! To ten. Nech Ano. mě, Mama zadečo. já se nemůžu rozjet, nech mě. Co tady zase dělá, jako? Vedle. No. Ty ptačí sračko! No přidriftovat, ty kokot. Já jsem se snažil Končí zahnout podle tak, mě ne. abych tě trefil a ono jako On Žichu do mě narazí a nech Žichu mě odletí bejt, já tam. se chci rozjet! Uhni! Čili tak to funguje. Kurva! Ježiš! Čím na prdík. Už jede, vole. Prdík! Nech mě! Ty prase! Piči! Tak ty jsi to chtěl na 3 kola. Já vím. Ty pičo, oba dva jste v piči. Jako nechci říkat, ale tohle A ti vada tady kedabra! normálně 18 let bych Ty vole, nepouštěl. Ondro, ale hezký. No a teď už s ním nehnu. Odlíkla kapota. Jedu pičo. Za pomoc. Pohodě. Za pomoc. Ty vole. Vy jste taky dobrý kamarádi. Ty vole, já si taky čťouchnu. Dobrý, já jsem si od... Ty, já mám pěkný motor. Máte na pána. Kurva! Jo! Já ne. To nestíhám, že jo? Jeď prdíku! Foukej! Piči! Větrnej pohon! Chytěte oba, vy parchanti. Mrtko! Nech mi ho prdíka na pokoji! Prdík! Já mám svoji práci, vole, kam jednou jsem byl v gymu, jsem si chilloval v celé. Jo! Nebudu dělat. Vextr je nejlepší! Sice by mě moc zajímalo, jak jsi umřel, ale nevadí. Šifu musíš vyhrát. Já jsem mu Šifu uhnul. musíš. Prdík! Šifu vyhrát. Prdík! Prdík! Kamo, nejvíc do toho dám! Já dám do toho srdce! Prdíku! Kamarec, vole, mám spadnu sám. Prdíku, dáme do toho celý motor! Prdíku! Kámo, to nejde, tohle auto Nazdar! neudělá Vy smurfil vůbec vás, nic, kámo. prdík, vy prdí, zmrdí, nazdar! Takže doufám, že se vám tohle video líbilo, jestli dejte tam like, odběr, zvoneček, můžete mi dát dokonce i follow na Kick, který vám teď vyběhne, takže se tam běžte podívat a já vás se loučím, čus! Čus! Nazdar.